já jsem Pavel a vítám vás u další části ze série Skyrim The Elder Scrolls. Zkusíme použít trošku jinou taktiku. Vezmeme si tady lovecký luk a ocelový šíp. Takhle, přesně tak. A já si nechám trošku doplnit tady výdrž, protože mám fakt extrémně malou výdrž. Tak a teďka už můžeme vyrazit teda na trola. Takže tady jsme mu poslali první. Nevím, jestli ho to trefilo, možná i jo. Tady to taky ho trefilo, super. Co ty, jdeš dolů. Oh my god. Tak, zase jsme se trefili, super. Trošku se bojím. Sakra, to se úplně nepovedlo. Ale teďka bych si měl vzít tady zbraně, sekra bílýho průsmyku. Tak a zkusíme tě dobít úplně maximálně. Oh my god, a už mi dává hrozný rány. Takže si vezmeme inventář, lektvary a teďka poprvý žereme nějaký lektvary. Takže si dáme tady 3 slabý lektvary léčení. Oh yes. A dali jsme mu tady takový krásný kombíčko. Takže prohledáme ledního, teda tady toho trola. A konečně jsme ho sundali. Takže bylo to trošku už složitější tenhle ten souboj, protože přece jenom tohle to už je prostě trošku složitější. Tak, Lidie i já jsme to zvládli, hele, tamhle možná jsou ještě nějaký věci, to jsem se nekouknul, takže... Jo, blbost, jenom jsem tady viděl nějaký kraviny. Tak, tady je železný šíp s hrotem, každopádně já ho nějak nemůžu sebrat, můžu ho jenom vzít takhle do ruky, ale jako, že ho můžu jako přesouvat, ale nic víc s ním dělat nemůžu. Co se dá dělat? Každopádně co, počítáte ještě schody? Tak, myslím si, že už se opravdu hodně blížíme k našemu cíli. Vlastně dalo by se říct skoro na vrcholek hory. Já se omlouvám, trošku už moje výslovnost je horší, protože přece jenom tady mluvím teďka tak asi 3 hodiny v kuse. Myslím si, že to je skoro 3 hodinky. A přece jenom je to už trošku docela dlouho. Tak, dopádně pořád stoupáme. No ale ještě nás čeká docela velká štrika. A na Lidii čekat nebudu, protože myslím si, že teď už nás tam nebude čekat zrovna nic těžkýho, rozhodně ne těžšího, než ten troll, už tam nic nebude teďka, prozatím teda. Takže já myslím, že už takových 6000 schodů máme 100% za sebou. Tahle ta válnice je úplně brutální, jako to je super. Tak a tady vidíte 2 brutální měsíce, ale tak to je úplně wow, to je úplně awesome. Tohle stojí za fotku, tyjo, takhle vyfotím. Jebady. To je fakt super, tyjo, tohleto prostředí úplně, to je geniální. Tyhle ty vývojáři, respektive Beseda Softworks, To udělali úplně perfektně. Každopádně už jsme tady našli nový místo. Klimekovy zásoby. Jo, ale já ho chci uložit. Tak, úkol splněn. Dones zásoby do Vyšného Hrodgaru. Takže objevili jsme tenhle ten Vyšný Hrodgar. A máme jít teďka dovnitř. Takže uvidíme, co nás tady bude čekat. Oh yeah, s tady tím pánem si máme popovídat. So, a dragonborn appears at this moment in the turning of the age. Odpovídám na vaše zavolání. We will see if you truly have the gift. Show us, dragonborn. Let us taste of your voice. OK, takže mám asi použít na něj tenhle ten dračí řev. Dragonborn, it is you. Welcome to High Hrothgar. I am Master Arngeir. I speak for the Greybeards.
Now, tell me, Dragonborn. Why have you come here? Proč jsem tady? No, chci se dozvědět, co znamená patřit mezi drakorozené. We are here to guide you in that pursuit. Just as the Greybeards have sought to guide those of the dragon blood that came before you. Chceš tím říct, že jsou tu i nějací jiní drakorození? You are not the first. There have been many of the dragon blood since Akatosh first bestowed that gift upon mortal kind. Whether you are the only dragonborn of this age, that is not ours to know. You are the only one that has been revealed thus far. That is all I can say. Co jste zač a kde to vlastně jsem? We are the Greybeards, followers of the Way of the Voice. You stand in High Hrothgar, on the slopes of Kinnarith's sacred mountain. Here we commune with the voice of the sky and strive to achieve balance between our inner and outer selves. Jasně, takže já vlastně odpovídám na vaše zavolání, pane, takže... We are honored to welcome a dragonborn to High Hrothgar. We will do our best to teach you how to use your gift in fulfillment of your destiny. Jaký je můj osud? That is for you to discover. We can show you the way. But not your destination. Okay, takže já si myslím, že můžu začít s učením. You have shown that you are dragonborn. You have the inborn gift. But do you have the discipline and temperament to follow the path laid out for you? That remains to be seen. Without training, you have already taken the first steps towards projecting your voice into a thum, a shout. Now let us see if you are willing and able to learn. When you shout, you speak in the language of dragons. Thus, your dragon blood gives you an inborn ability to learn words of power. All shouts are made up of three words of power. As you master each word, your shout will become progressively stronger. Master Einarth will now teach you Ro, the second word in Unrelenting Force. Ro means balance in the dragon tongue. Combine it with Fus, force, to focus your thum more sharply. Ro. Wow, tak to je hustý, to vypadá dobře, tyjo. Takže tady se prý máme naučit nějaký nový slovo. Teď jenom otázka... Yes, takhle. Learning a word of power is only the first step. You must unlock its meaning through constant practice in order to use it in a shout. Well, that is how the rest of us learn shouts. As Dragonborn, you can absorb a slain dragon's life force and knowledge directly. As part of your initiation, Master Einarth will allow you to tap into his understanding of Ro. Oh, tak tohle je masakr. Tohle je masakr. Super. Předveď svůj řev, neutichající síla. Tak. Jo, takhle, já tady mám sundat tohohle toho nějakýho cápka. OK, použij Z-ko, tak jasný, tohle už jsme dělali, takže ještě jednou, teď jsem, on mi zmizel, tyjo, zrovna když se mi to doplnilo. OK. Děkuji. Jsem uhnilý, kde je. OK, takže už jsme to jednou předvedli a máme to předvíst ještě dvakrát. Tak, já jenom teďka takhle musím uhnout z lidí, protože mi tam trošku překáží. To je super, jak se hejbou i tyhle ty vázy. Co to je? Takže máme to i po druhý, píš rychle, jednou. Tak a použijeme to teďka i tady na ty toho
Shadowou svýho. Sorry, Bory. Your thumb is precise. You show great promise, Dragonborn. Takže jo? Takže jsme... We will perform your next trial in the courtyard. Follow Master Bory. OK, takže máme následovat teďka Boryho a naučíme se nějaký slovo moci. Takže to je super, tyjo. Budeme umět další nějaký zajímavý kouzlení. Jo, jo, tyhle ty dračí, tahle ta dračí řeč mě vždycky bavila, tyjo, to je super úplně. Tak, jsme tady na nádvoří. A týpek nás naučí slovo moci. Každopádně já mu teda vůbec nevidím do obličeje, já se za to omlouvám, že to je hodně tmavý takovýhle. Ale to je z toho důvodu, že jsem proti světlu nějakýmu, je tady takový zvláštní. Master Bory will teach you Wuld, which means whirlwind. Wuld. You must hear the word within yourself before you can project it into a thumb. Okay. Takže nové slovo moci smršť, bleskový úprk jsme se naučili. Parada, parahada. Díky, kámo. OK, takže teďka se tady předvedeme asi tenhle ten novej řev, takže já se ho budu muset vybrat určitě, takže řevy. A bleskový úprk. Takhle si ho označíme i do oblíbených. Ho, to vypadá brutálně. Stand next to me, Master Bory, the gate. Use your whirlwind sprint to pass through before it closes. OK. Rozumím. Takže jo. Your quick mastery of a new thum is astonishing. I'd heard the stories of the abilities of Dragonborn, but to see it for myself. Podle mě by to zvládl každý, to asi mu neřeknu. Nevím, jak to dělám, prostě to dělám. OK, to taky mu neřeknu. Děkuji ti. A co dál? You are now ready for your last trial. Retrieve the horn of Jürgen Windcaller, our founder, from his tomb in the ancient fane of Ostengrav. Remain true to the way of the voice. OK. Takže tady je ještě plno otázek, ale na ty se teďka ptát nebudu. Protože máme tady teda získat nějaký roh zakladatele Shadowouseich. Takže nám teďka nezbývá nic jiného, než jít zase zpátky. Samozřejmě já teďka nebudu chodit přes tyhle ty... No, jak to říct? Nebudu chodit přes tyhle ty... schody, nebudu tuhletu celou cestu zase zpátky, ale samozřejmě se jenom rychle přesuneme teďka. Takže tak, dáme si, ale ne escape, ale M-ko. A my máme jít teďka sem. Do Ostengrav, jak se to tam jmenuje? Ostengrav. A nejblíž je tady tohleto město Mortal. A aby jsme se tam dostali co nejrychleji, tak tady je bílej průsmyk, zase to město, ve kterém jsme už byli, a tady jsou stáje. Takže se portneme takhle rychle k ním, protože tam už jsme samozřejmě byli. Tak, mimochodem tady se teďka psalo o tom, že poloha tady toho města vlastně udělala z tohohle toho města takovou tu hlavní, jak to říct, obchodní prostě křižovatku, a proto je tohle to takový hlavní město tady Skyrimu. Každopádně my se tady pokecáme s týpkem, protože se samozřejmě chceme svést. Chci si najmout tvůj povoz a chceme jet do Mortalu. Takže máme si naskočit dozadu, takže do stavníku. A platíme mu 50 zlaťáků, což není teda vůbec málo za takovouhle cestu. To se dá dělat.
Tak a už jsme tady. Tamhle se něco děje, já úplně nevím, jestli k tomu chci běžet. Já myslím, že k tomu dojdu někdy později. Teď se podívám na mapu, jenom jestli půjdu dobře, protože musím jít touhletou cestou takhle tady. Získej roh Jurgena, vládce větru. OK, tak je to docela dlouhá štreka, tak já si myslím, že bychom mohli se tady zastavit a podívat se, co se tady teďka děje. Co máš za problém? Nemám ponětí, o čem to mluvíš. Your lies fall on deaf ears, deceiver. We know you are the false dragonborn. We've no need for wizards. You shall not stand in the way of the true dragonborn's return. He comes soon, and we shall offer him your... When Lord Mirak appears, all shall bear witness. None shall stand to oppose him. OK, takže teďka se tady na mě chtějí vrhnout tyhle ty kultisti. Já si myslím, že vás prostě jenom takhle jednoduše zabiju, protože jste úplně blbý šulíni, ale tady jsem sundal i svoji lídy. Tak, takže hnusnej šulín. Tak, vezmeme si tady knihu kouzel omrzliny, rozkaz kultistů, úkol splněn, zjistí, kdo kultisty poslal a máme si přečíst ten rozkaz, takže se ho potom přečteme. Doufám, že to nezapomenu za tu chvilku. Ne, samozřejmě, že ne. Tady je nějaká maska, tohle to nechci vůbec, to jako tyhle ty hnusárny, to mě úplně k ničemu. Medvědí drápy, to si taky vezmem, ale tyhle ty roby se dají potom docela dobře prodat, jsou docela dost drahý. Každopádně já jsem si tady nezměnil ten dračí hřev, proto jsem tady takhle prolítnul mezi nima místo toho, abych je nějak okřiknul. Tak a co jsem to chtěl udělat? Přečíst si rozkaz, přesně tak. Takže si jdem tady podívat do písemností a máme tady rozkazy kultistů. Odpluj do přečti si rozkazy, úkol splněn. OK, takže máme někam odletět, odjet. A je tady napsaný, vyhledej loď jménem Severní pana Kotví v Havraní skále. Odpluj do větrného žlebu a začni s hledáním. Zabij falešného drakorozeného, co si říká Serena, než se dostane do Soldhemu. Vrátíš-li se úspěšně, Mirak bude velice potěšen. OK, takže tady kultistům se mě nepodařilo zabít. A šmejdění hnusný. A já teďka, když jsem tady v tomto městě, tak tady zkusím prodat teďka co nejvíc věcí, co mám u sebe. Protože tady nikdo jako není. What the heck? Tady prostě nikdo není. Tak, tady Jorgen and I both work hard, all the time. Murthal is important to both of us. Okay, ale já ti chci něco. But that gives me time to try things out. Experiment, I guess. Ona možná musí přijít dolů, no tak pojď dolů, prosím. Já si od tebe potřebuji prodat ti nějaký věci. Ježiš, pojď, nezdržuj se tam. Toto je hrozný třeba, jakoby, že to funguje, si myslím, že až bude tady dole. Co máš na prodej? Přesně tak. A jak dlouho jsi studovala alchymii? Tak. A to je velmi zlé. Jestli najdu další exemplář, tak ti ho přinesu. Really? I'd be happy to show you a bit about herbs if you find the book. Super, takže máme tady další nějaký úkol, najít knihu, píseň alchymistů, což já nechci prostě sbírat tyhle ty vedlejší úkoly, ale OK, máme tady prostě další vedlejší úkol. Každopádně teďka chceme něco prodat, takže se jdem podívat, co bychom jí mohli všechno prodat. Tady to máš, a nech mě bejt. Takže už máme všechno prodaný. Dostali jsme pár zlaťáků a ještě se podíváme do nějakého jiného obchodu, myslím si, že jich tady je určitě víc. Tady je nějaký, co to je? Moonside Inn, tady to je nějaká jenom jakože, to je jenom krčma. To, tady si toho moc asi nedozvíme. Čau. Tak to musím jít za tebou takhle dozadu, jo? Co máš na prodej, ženská? OK, Serena, hele, ode mě nic nechceš, tak já si od tebe taky nic nekoupím. Uhni, ježiši, Lídie se mi motá v cestě, strašný.
A tady Lubuk, což je ork, hraje tady na nějakou takovou brutální rock'n'rollovou hippie kytaru. A hraje určitě tady takovýhle, což je jakoby, jak to říct, ne novodobej, ale v této době to je prostě úplně brutál novinka, to, co tam hraje, že jo. To jsou prostě pecky. Tenhle týpek je vysoký jak svině. Morthal used to be a quiet place, but then the world used to make sense. Jasně, to chápu, no. Hele, já prostě nemůžu tady najít nikde, kde tady je další nějaká prodejna se zbraněma. To je trošku, mě to tady štve, že to nemůžu najít. Je to trošku škoda. Každopádně já už myslím, že se vydám teda tím směrem tamhletím, protože tam si jdeme pro naší další misi. OK. Takže jo. Co se děje tady? Tady týpek Hrogar. Čau Hrogare. OK, to teďka asi dělat nebudeme. Každopádně nám řekl, že když budeme chtít nějakou práci, tak můžeme popadnout sekeru a začít sekat dříví. No, to teďka se mi věnovat teda momentálně úplně nechce. Tak, každopádně tady máme už docela brutální takový zvláštní jako oltář, nebo nevím, jak bych to nazval. Každopádně z této kostry nemůžeme nic vzít, co se dá dělat. No a tady zase můžeme sbírat už tyhle ty motýly, zase všechno možný. A jdeme teďka. Objevili jsme nějaký Mavratovo doupě. Každopádně já tam určitě vstupovat nechci teďka, fuj. Nekromanti to úplně není pro mě momentálně. Ale já si myslím, že teďka jdu do nějakého nekromantského doupěte. Je to dost možný. Tak, tady se mi zobrazila nějaká medvědí mapa, já úplně nevím teďka, co to na tom kompasu znamená, ale myslím si, že jsem od toho ještě docela dost daleko. Takže to budu zatím ignorovat. Ale je tam nějaká šipka. Brník, co to tam je? Já se nepodívám tady na mapu. A to je hodně daleko. Odstranit, jasně, já to odstraním, protože to byla nějaká tady šipka. Jo, tak to jo, odpluj do... Tady máme odplout do nějakého tohoto blázince. Ježiši Kriste, tak tam se mi fakt nechce. Tak, každopádně tady už se skoro blížíme k tomu místu, kam máme jít. Takže tady jenom přejdeme tuhletu. Tady si sebereme zase nějakou věc, nějakou rostlinu. Přejdeme tady tenhle to jezírko. No a tady už skoro budeme na tom místě. Já jsem fakt zvědavý, co nás tam čeká. Tak to je takováhle díra, jo. Tamhle jsou nějaký už... Ty vole, mák. Tak, tady máš jeden. Druhej. Tak, tady jsme se vykryli, to bylo hezký. A sundali jsme ho pěkně, nebo možná nám pomohla určitě Lidie. Určitě nám pomohla, protože Lidie je super. Tak, tady má nějakou rybu, slabá roba, vyvolávání, super. Já mám z té magie, mám opravdu strašně moc rád vyvolávání. To je jedna z mých opravdu hodně oblíbených magií. Protože vyvolávání, to je prostě o tom, že vyvoláváte třeba zombie, nebo nějaký různý zvířata, nebo duchy třeba. To je jedno, cokoliv můžete vyvolávat. Každopádně, co jsem si teďka uvědomil, já jsem zapomněl prohledat tady tohohle toho nekromanta. Tady je bandita. Tak toho necháme banditou, ale tamhle dole je nějaký týpek. Hej, ale kde je ten nekromant? Tady je jeden. Granát, zlato a to je všechno. OK. Takže to jsme sebrali všechno. Tady už nic jako není, dobře. Kladivo sbírat asi fakt nebudu, to je taky zbytečný. Tady máme truhlu, tak se podíváme, slabý lektvar many, zlato, super. Tady prohledáme dalšího banditu, alské víno, urundový ingot, zlato. No a to ostatní už mu tam zase necháme.
pšenici brát nebudem, z toho bychom ale mohli udělat asi chleba nějakej, pravděpodobně. No a teďka vstupujeme do Ustengravu. Takže už jsme tady. Tady je další mrtvej bandita, takže prohledáme banditu. Máme všechno, co jsme chtěli tak nějak vzít. Radši si kleknem, tamhle je nějaký nekromant, co tam zabíjí už někoho. Ale radši to necháme, ať se tam poperou oni a potom teprve tam vlítne my, ať budou trošku, ať jsou trošku poničený. No už tady slyším někoho. Takže tady pobereme ještě tady toho šmejda. A už jsou tady. Už mě vidějí. Už mě viděli. Ježiš, já jsem se zapomněl vyndat tu, ty vole. Tak, vyvolávač novic mrtvej. A ty umřeš taky.